Malí, velcí, chlapci, děvčata, to je oddíl juda v Kosticích. Všechny společně to táhne na žíněnky do místní Sokolovny. Judo tady trénují od roku 1976, kdy se konal první zápas. Hlavním iniciátorem byl místní rodák Josef Gál, který se tehdy s judem také postupně seznamoval. Sešlo se nás tady asi 50, což byla teda šíleně moc, ale vydrželo nás dlouhodobě. Asi 20 let jenom 6. Začali jsme tady Cinádr, Bartošík, Jaša, Rosypal, já a pár takových, kteří jsme vydrželi delší dobu. Pak se nabalovali další generace, kde byli třeba sourozenci Strakovi, Rybárovi a další. A Hasilo, abych nezapomněl, všechno talenty a budoucí výběr v reprezentaci nebo reprezentanti jako takový i v dospělých. Judisté z Kostic získali tituly přeborníků republiky, mistrů republiky a také reprezentovali naši zemi na mistrovství Evropy. I dnešní generace je úspěšná. Starší trenéři postupně předávají vedení svým mladším kolegům. Už je to 16 let, co tady působím. Asi do těch 20 let závodně, teďka se aktivně již věnují trenérství. Byla jsem několikrát třetí na mistrovství České republiky, první na mezinárodní soutěži v Itálii a první a druhá v Rakousku. Dnes už i nejmladší svěřenci vozí domů medaile. Z mistrovství Moravy v kategorii do 10 let přivezla loni zlato Vanessa Čapajová. Pozadu nezůstávají ani ostatní, pro které je dnes judo velkým koníčkem. Do něj začal chodit brácha a já jsem se dívala, pak jsem došla jeden trénink zkusit a začalo mě to bavit. Já už chodím od školky, já hodně mám tento sport ráda, protože se mně líbí, jak chvaty a líbí se mně, že můžeme jezdit na závody a bade, to můžeme při nejhorším i využít. Je to dobrý kolektiv a tady se aj zasoutěžíme. Věnuji se tomu už 3 roky, nevím, hodně jezdím na závody, na bodovačky. A ve škole si na mě nikdo nedovolí a líbí se mně, že je to hezký sport. Judo v Kosticích navštěvuje asi 35 dětí a přestože je v okolí více oddílů, přespolní dojíždí právě sem. Nejen za dobrým sportem, ale také za dobrým kolektivem.